No a teďka jako vrchol toho, ještě jako co teďka to vrcholilo, je v tom, že se, že jakoby při tom porodu vlastním se řeší ty nástřihy. Jestli jakoby stříhat nebo nestříhat. A já jsem jakoby za těch pár měsíců tam pochopil asi, jakým způsobem to funguje, že prostě nebo tak vidím, že když to jde, problém je s prvorodičkami. Pro druhorodičky ty většinou rodí krásně bez nástřihu. Ale ty prvorodičky, tak člověk nějak sice má jako malý zkušenosti, ale i za těch pár měsíců prostě vidíš, jakoby, jestli to půjde nebo nepůjde. A když hrozí, jako, že by to mohlo nějak jakoby, prasknout, tak prostě je to lepší nastřihnout. Když to nehrozí, tak se člověk musí víc snažit, musí se ten porod víc trošku jinak a dá se to jako zvládnout bez toho. No načež ten šéf porodnice prostě minulý týden zakázal neatestovaným lékařům rodit prvorodičky bez nástřihu. Což je prostě naprosto brutální nařízení, který mi přišlo, to mi přišlo takový jako opravdu jako paráda, že si člověk může fakt jako o tomhle rozhodnout. To ještě to bylo v těch našich jako doporučeních, který vydalo to vedení prostě. Epizotomie se neprovádí paušálně, jenom v případě hrozící ruptury hráze, prostě jo, tak to mi přišlo jako opravdu parádní bod. No, načež on prostě, a zakázal to proto, že v poslední době stoupla četnost ruptur třetího stupně, to jsou ty ruptury hráze až se svěračem. No, tak načež já jsem se podíval do té porodní knihy, jsem to prošel, zjistil jsem, že jich bylo za poslední půl rok asi 7, což je teda víc, než bylo v minulém období, ale všechny byly s nástřihem. Takže tam je prostě nějaký jiný faktor, že jo, tohle. Tak jsem za ním šel, říkal jsem mu, že tomu rozhodnutí moc nerozumím, protože jediná, která byla bez nástřihu, byla sekundipar, ještě jako druhorodička. A on říkal, no, to je jedno, prostě, to je. I ty ruptury prostě, jedničky a dvojky, to jsou ruptury prvního stupně, jenom prostě kůže pod kůží, dvojka, že to jde do svalu a trojka jde k tomu do toho svěrače až, jo. A přičemž ta ruptura toho druhého stupně je to samý jako ten nástřih, akorát, že to rupne dolů a ne takhle do strany, stříhá se do strany, takže to ženskou to méně bolí. Trochu hůř se to šije, protože to jako rupne, není to rovný střih, ale líp se to hojí, podle mě, a určitě jí to mnohem méně bolí. A on mi řekl, že prostě, že i ruptura prvního stupně, což je úplně prostě jako odřeninka, je horší než epizotomie, což je prostě úplná kravina, ale prostě nemůžeš mu jakoby na to nic říct prostě. A prostě to nařízení už je jako vydaný, jo. Takže on to kontrolovat nebude, že by přišel jako a kontroloval v porodní knize, jestli jsem nastřihával všechny prvorodičky. Ale kdyby náhodou prostě se tam stalo nějaký větší poranění bez nástřihu, tak se prostě to bylo jako velký průser. Ne? Takže to byla jako teďka poslední kapka. Teda ne poslední, ale další kapka. No to jo, a třeba když se tenhle prostě setkáš, tak je vůbec jako možný třeba potom ty lidi brát jako nějaký učitele nebo nějaký autority nebo někoho? Právě, že to je prostě hrozně těžký. No. To je to, co mi tam jakoby hodně vadí, že prostě je těžký si těch lidí vážit jako po takovýchhle výstupech. Jo. Tak na druhou stranu je vidíš prostě v nějaký krizový situaci, kdy prostě oni mají zkušenosti a prostě ty ženský zachrání život, když prostě fakt jde jako volu.